Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty u dalších společností. Tuto společnost opět nemám ve svém portfoliu, ale už jsem se o ní několikrát zmiňoval, že bych ji velice rád do svého portfolia zařadil, kdyby poklesla na ceně. Já jsem už na ní prováděl i výpočet vnitřní hodnoty, co se týká predikcí do budoucna. A na kvartál 4. 2022, tak ty predikce na celý rok 2022 jsem nastavil opravdu velice nízké. My se podíváme na výsledky dané společnosti, protože opravdu překvapila a hodně tedy překvapila mě těmito výsledky, protože jsem opravdu ty výsledky nastavil tedy o hodně nižší. Uvidíme, jak to s touto společností půjde dál. Jedná se o technologickou společnost z Nizozemska, která se zabývá výrobou strojů pro výrobu čipů. Jedná se o společnost ASML. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na výsledky této společnosti za čtvrtý kvartál roku 2022. Jdeme na to. Jdeme se podívat na výsledky celkových tržeb. Tržby jsou v eurech. Když se podíváte například na stránku Seeking Alpha, tak tam si musíte přepnout základní měnu dolary na eura, abyste si zkontrolovali, zda ty data jsou v pořádku. Jdeme se podívat na porovnání posledních kvartálů. Rok 2021 na čtvrtý kvartál 2022. Vidíme tady nárůst z hodnoty 5 miliard na hodnotu 6,4 miliard, co se týká celkových příjmů z hodnoty 18,6 miliard na hodnotu 21, skoro celé 2 miliardy. A my se podíváme hlavně na zisky, protože tam jsem předpokládal ty zisky o dost nižší v porovnání jak kvartálu, tak i vlastně celého roku 2022, takže jdeme na to. Porovnání čtvrtého kvartálu 2022 a čtvrtého kvartálu 2021 vidíme tady nárůst 1,8 z 1,77, takže mírný nárůst. Když se podíváme na celý rok, vidíme teda, že ten pokles na rok 2022 je tedy vyšší než v roce 2021 5,6. Bylo 5,8, 5,9 v roce 2021, ale co bylo nejzajímavější, to byly hodnoty, co se týká cash from operation, i když i ty zisky jsem čekal, že upřímně budou nižší, i ten zisk na akci jsem čekal, že bude nižší, ale analytici taky očekávají, že ten zisk za rok 2023 bude zajímavý, uvidíme, zda to tak opravdu bude. Jdeme se podívat na data, co se týká cash from operation. Já jsem čekal, měl jsem nastavený data kolem 4-5 miliard, dostali jsme se, co se týká dolarů, něco přes 9 miliard. Já jsem nastavil, uvidíme pro metodu výpočtu ještě o něco nižší číslo, 8 miliard, uvidíme, jak to tedy bude. V porovnání tedy kvartálu, tak vidíme pokles 6,4 na 5,3, ale upřímně čekal jsem, že ten pokles bude ještě větší, protože ta poptávka po té elektronice prostě nám klesá, co se týká počítačů a čipů, které se používají samozřejmě nejenom do počítačů, ale i do dalších zařízení. Je ale pravda, že společnosti teďka hodně jdou do těch nových továren, co se týká výroby čipů, jako je Intel, Taiwan, Samsung, takže opravdu prostě ty továrny potřebují mít tyto nejlepší stroje, co jsou na trhu, takže pravděpodobně ta poptávka, co se týká strojů, tady ještě bude minimálně rok, možná dva trvat. Vidíme tady porovnání roku 2022-2021. Vidíme tady pokles z 10,8 na 8,4, 8,5, ale jak říkám, čekal jsem, že ten pokles bude ještě vyšší, co se týká cash flow operation. A teď už jdeme na první metodu výpočtu, což je diskontované cash flow. Já jsem dříve počítal s hodnotou 4, případně 5 miliard. Teď je 9 miliard za rok 2022, já jsem to trošičku snížil na 8 miliard, i když analytici čekají vyšší číslo.
růst 10 a 8%, discount rate 8%, počet akcí se nám trošičku snižuje, což je rozhodně skvělá zpráva. Cash se nám zvýšila, trošičku se nám zvýšilo odposledně i zadlužení, ale vidíte, že velice rychle to můžou splatit z cashové pozice, co mají připravenou. A vnitřní hodnota nám tak vychází na 564 dolarů, poodečné zadlužení při čtení cashové pozice dokonce trošičku vyšší, 569, protože máme cashovou pozici vyšší než zadlužení, proto nám vychází vyšší číslo i se zadlužením. Další metrový počtu podle zisku na akcí, čeká se zisk na akcí 19,7, teď jsme na hodnotě nějakých 14 dolarů, jestli říkám správně, teď jsme tady na hodnotě za celý rok nějakých 14. Tady vidíme, když se podíváme na to, že to jsou eura a ne dolary, takže to bude nějakých 14,50 do 15 dolarů. Čeká se tedy 19,7, takže opravdu velice pěkný nárůst v roce 2023. Uvidíme, zda opravdu to nastane. Současná hodnota PE je přes 30, kolem 34, 35, já jsem to snížil. Nejlepší scénář 28, 24 a 20, nejhorší scénář. Růsty 13 a 10, normální scénář, myslím si, že to je dost realistické. Nejhorší scénář 8 a 6, to si myslím, že je dost. Pesimistická, nejlepší scénář 15 a 13, si myslím taky, že může být realistické, možná ta hodnota PE je tady ale vyšší. Spíše bych se díval k té hodnotě normálního scénáře, možná o něco nižší, třeba o 50, o 100 dolarů k té ceně 600 dolarů. Průměrná vnitřní hodnota vychází na 733, 734 dolarů podle této metody výpočtu. Další metoda výpočtu, dividend discount model, tady se to opravdu velice složitě určuje, jelikož nám společnost teď velice pěkně navýšila tu dividendu, ale v určitém roku je zase katnula, ne že by katnula, ale je tam samozřejmě ten kurz euro dolary, které se tedy vyplácí, takže tady je problém, takže já tuto metodu výpočtu nepoužiju do závěrečného vyhodnocení, protože jak vidíte, průměrný růst zatím za poslední vlastně 5 predikce 2023 6 let je nějakých 33% ročně, což je rozhodně skvělé číslo. Požadovaný výnos většinou dávám 10, kdybych dal ale 10, dostaneme se do mínusu, takže tak to prostě udělat nemůžu, proto jsem nastavil 40%, vychází to 129 dolarů, ale opravdu velice složitě se to teď určuje. Když ta dividenda opravdu roste velice rychle, tak je otázka, kolik bychom měli ten požadovaný výnos nastavit. Kdybychom nastavili 50, dostaneme se na 53 dolarů, kdybychom nastavili požadovaný výnos 35, dostaneme se na 448 dolarů a tak dále a tak dále. Takže v tomto případě tuto metodu výpočtu teďka nezahrnu do závěrečného vyhodnocení. Další metoda výpočtu, kdy aktuální cena je 601 dolarů podle Grahamovy valuace, zisk na akcí se čeká 19,7, růst na 3 až 5, 7 let 29%, yield 3Ačkových dluhopisů korporátních 4,56, vnitřní hodnota podle této metody nám vychází 684 dolarů. Další metoda výpočtu podle Petra Lynche, kde se nám trošičku snížila hodnota PE, aktuálně právě kolem té hranici 30-31 dolarů, dřív to bylo 35 dolarů, ještě před výsledky čtvrtého kvartálu 2022, proto ty výsledky opravdu hodně tedy překonaly, nebo byly velice dobré. Budoucí růst analytici očekávají přibližně stejný jako za třetí kvartál 2022, těch 29 až 30%. Dividendový výnos se nám trošičku zvýšil na 1,64, PE nám kleslo, proto se nám i zvedla hodnota vnitřní hodnoty podle Petra Lynche, kde teda ta vnitřní hodnota nám vychází na hranici nadhodnocené nebo spravedlivě ohodnocené společnosti. Tady už je to samozřejmě na každém z nás. Kdybychom nastavili tu hodnotu 29,8, co čekali analytici, jsme na hodnotě 1. Kdybychom nastavili hodnotu PE, jaká je aktuální, kolem 30,5, tak zase bychom byli, co se týká
této společnosti spravedlivě oceněny, takže to už je potom na rozhodnutí každého investora. Další metodou výpočtu operation ratio, poměr provozních nákladů společnosti k jejím výnosům, kde se díváme na hodnotu, která je nižší operation ratio do 0,8, mně vyšlo 0,7, což je rozhodně dobré. Poměr provozních nákladů společnosti k jejím výnosům vychází tedy dobře. Poslední valuace je Grahamovo číslo, bohužel tady hodnota PE je prostě vyšší než 15, takže nemůžeme tuto metodu výpočtu pro tuto společnost tedy zohlednit a provést. Jdeme tedy na závěrečné vyhodnocení, kde tedy předchozí vnitřní nota nám vyšla na nějakých $400, průměrná aktuální vnitřní nota mi vychází na $662, s margin of safety vnitřní hodnota nebo nákupní cena $596, což je vlastně aktuální cena $601, takže možná by nebylo od věci, kdyby náhodou opravdu mnoho společností třeba v krátké budoucnosti bylo třeba nějak nadhodnoceno nebo moc rostlo a tato společnost se třeba držela na aktuálních úrovních, tak možná nějaká základní akumulace by u této společnosti mohla klidně být na pořadu dne, ale samozřejmě uvidím. Toto video samozřejmě není investiční doporučení, každý si za své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost. Toto video nebo tento, co ukazuji, je pouze můj názor na danou společnost. Každý tedy musí udělat svoji vlastní analýzu, svoji vlastní výpočet vnitřní hodnoty. Každému z nás může být nějaká jiná průměrná vnitřní hodnota. Případně můžete navrhnout vyšší margin of safety, třeba 15-20%, potom ta nákupní cena bude úplně jiná, takže musíte si to zohlednit sami. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete nějakou symbolickou částku podpořit. Ti z vás, kteří už mě podpořili, moc krát děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, rozhodně napište, zda danou společnost máte ve svém portfoliu, nebo zda ji máte na watchlistu a za jakou cenu byste byli ochotní danou společnost nakoupit, tak rozhodně napište. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za tož vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.